Jmenuji se Kateřina Havlíková a je mi 17 let. Bydlím v Rosicích u Brna a studuji ve druhém ročníku Všeobecného gymnázia Tomáše Garrigua Masaryka v Zastávce. Do téhle soutěže jsem se přihlásila hlavně proto, že ráda poznávám nové lidi, chtěla jsem poznat nové zkušenosti a také proto, že je to soutěž sportovní a už 9 let se věnuji tanci v taneční skupině Mighty Shake Zastávka.